Peřo, s kapitánskou páskou na ruce si provedl tým do jarní fáze Evropské ligy. Jak se cítíš po výhře nad Šerifem 3-2? Nádherně. Byl to šílený zápas nahoru dolů. Vedli jsme, pak jsme prohrávali a pak nakonec jsme to v závěru otočili, takže dneska bombasticky s nervem a trošku zápas a jsem šťastný, jak za mě, taky za celý tým, že jsme to zvládli. Navíc si k tomu předal krásnou asistenci. No, co se tam nějak krásně dostalo, s kým to tam dál, a pak jsem viděl jenom, že tam nabíhá Vence, jak jsem se soustředil, abych ho trefil, a vyšlo to na 100%, takže jsem strašně rád. Co ti šlo hlavou po tom, co soupeř vyrovnal v posledních vteřinách první půle a pak se dokonce dostal do vedení, dá se říct, ze dvou střel na branku? Tak my jsme věděli, že budou hlavně hrozit z breaku a ze standardních situacích a dostali jsme góla do šatny, takže trošku jsme byli naštvaní, řekli jsme si něco. Trošku s náma to bylo vidět, druhý poločas trošku otřáslo, z breaku jsme dostali blbýho góla, ale já jsem věděl, i kluci, prostě jsme tomu věřili, že to otočíme, že prostě jsme lepší, na balonu jsme lepší a v závěru jsme to otočili, takže všichni jsou šťastní a dali do toho 100%. V éře tohoto z toho trenérského týmu je to vlastně při třetí postup do jarní fáze Evropské ligy ze tří pokusů. Tohle to nikdy neomrzí asi, viď? Určitě. Právě jsem rád, že jsem u toho, že se postoupilo a že jsme teď první a AS remizovalo, takže nám už stačí doma bod a pro nás to je velká motivace, že prostě hrajeme poslední zápas doma. Samozřejmě ho chceme vyhrát, aby jsme si to úplně bodově nestratili a zároveň zase to navýšili, takže víme, o co hrajeme, a uděláme pro to všechno. Bylo to první, co si po tom zápase zjišťoval, ten výsledek AS Řím a server? No ani ne, já jsem se spíš radoval, ale jak kluci přiběhli, tak hnedka křičeli, že už je nastavení a že zatím je to 1-1, no a pak nám řekli, že to je konec a že to je remíza, takže jsme se radovali ještě o to víc. Ale i tak, prostě jsme to otočili a všichni byli šťastní, takže klobouk dolů před náma. Šťastní byli lidi, si vděčný za tu návštěvu, kolik jich dorazilo, vážilo cestu do dalekého Tiraspolu. Určitě klobouk dolů před nima, jak nás teď podporou, jak vyjeli za náma a tolik, kolik jich přijelo, tak to je neskutečné, jak nás ještě podporovali a my jsme jim to takhle vrátili, takže myslím si, že jsme si to užili jako oni, taky my. Máš trošku nakřáplej, jsi dojatý, nebo si nastyd při té zimě? No asi v obojí, no tak trošku nakřápnutý, no je docela velká zima, takže plíce mám docela rostou a studený vzduch tam mám, takže snad budu v pohodě.